Takže ahoj, vítám tě u nového videa. Dneska budeme řešit docela aktuální téma, a to jsou Vánoce. Za dva dny máme Vánoce, viď? Pojď. Ty budeš taky vánoční dárek. Za dva dny jsou tu Vánoce, takže je třeba si zmínit, jak takový Vánoce s Andulkou hrali zvládnout, protože se potřebujeme připravit, aby jsme naší Andulce neublížili. Tam letíš. No. Pojď tady. Takže první, co je důležité zmínit, jsou svíčky, protože svíčky o Vánocích jedou ve velkým, že jo, adventní věnec. A pokud teda chcete pálit svíčky, určitě víte, že z nich jdou výpary, že je tam plamen, že by se Andulka o to mohla sranit, tak svíčky palte jedině tam, kde Andulka nelítá, a větrejte, protože výpary by jí mohly poleptat píchací cesty, mohly by se tam usadit nějaký prostě nečistoty z těch výparů a Andulka by mohla i uhynout. Takže pokud chcete pálit svíčky, nebo kdo chová Andulky, tak nejlíp nepálte svíčky. Další, co je důležitý, je zmínit vánoční hvězda. Vánoční kaktus Andulce neublíží, to je ten, co kvete na Vánoce, ale někomu kvete celý rok. Vánoční hvězda je to, co je se třpití, má to červený květ. A na Vánoce to nesmí chybět, že jo, každý druhý to má. Takže vánoční hvězdu určitě taky rád mimo Andulky, protože je pro mě jedovatá, mohly by se otrávit při konzumací, navíc je postříkaná nějakým stříbrem, takže i to tu Andulce ublíží. Další se důležitý zmínit je jmelí, většinou si ho lidi zavěšují na lustr, kupují si ho na vánočních trzích. Jmelí je parazit, roste na stromech a opět je pro Andulku velice jedovatý. Ať to je jmelí barvený na stříbrno nebo na zlato, či přírodní, je to furt jedovatý. Je to jedovatý i pro lidi, takže určitě by Andulka neměla přijít do kontaktu s jmelím, takže zase si jmelí dejte tam, kam Andulky nelítají. Další důležitý bod je zmínit františky, kadidlo a purpura. Tady ty tři věci. Opět na Vánoce lidé pálej, aby jim to provonilo byt, nastolilo vánoční atmosféru, takže určitě zase v jiné místnosti, nejlíp tam, kde se větrá, tam Andulka nemůže, a nebo se na to vykašlat úplně, protože by to opět mohly výpary Andulce znepříjemnit život, vám taky znepříjemnit Vánoce, protože byste to museli řešit veterinárně a mohla by i dokonce uhynout. Důležitý bod je i vánoční stromeček, protože na Vánoce nesmí chybět vánoční stromeček, víš? To bez Vánoc prostě nejde. A tam je důležitý, jestli je ten stromeček přírodní, anebo je umělej. Umělej samozřejmě pro Andulky nevhodný, ale přírodní, pokud to teda není tis, to asi nikdo doma nemá, tak přírodní stromeček Andulce nevadí. Ale pozor na to, nesmí být nějak ošetřený, postříkaný chemikálí, nesmí tam být nějaký stříbro, prostě aby kdyby ta Andulka tam přistála, začala ho ožírat, tak aby se jí neucpaly zase opět vole, nebo prostě jí zhoršilo trávení, ale jinak jako strom takovej, ježiš, ten jí nevadí. Ale stejně bych ho měl někde jinde než je Andulka, jinak vám ho zlikviduje i s ozdobama a hrozí tam nebezpečí, že by nějaký něco z toho z těch ozdob mohla spolknout. Další důležitý bod jsou prskavky a rachejtle. Bude video ještě o Silvestru, ale zmíníme po prskavky takový, či třeba malý rachejtle, co si pouštějí lidi z balkona, jako jsou ty včelky a takhle. Takže zase prskavky, mohla by se o to Andulka popálit, má to výpary, jedovatý výpary, je to vlastně nějaký kov. Pálí se ten kov, takže to vypouští do vzduší, je to prostě jedovatý, jak pro ptactvo, tak vlastně pro všechny zvířata. Takže prskavky a nějaký tady ty rachejtle malý si dávat venku, anebo na balkoně, kdo má balkon, a určitě to nedělá doma, aby to tý Andulce neublížilo. Další, co je, když máte štědrovečerní večeři, smažíte řízky, dáváte si polívku, to všechno je další nebezpečí pro Andulku. Neměla by přijít s tím v kontakt, protože prostě spadne do oleje, Andulka umře, nebo bude omaštěná v lepším případě. I tak to pro ní bude šok, spadne do polívky, opaří se. Takže u štědrovečerní večeře, ať vám neasistujou, radši je uklidíte, mějte je v klidu, větrejte hlavně. Opět zase by mohly být nějaký výpary z toho vaření, takže pokud máte tu Andulku v kuchyni, tlač přikrejte a větrejte. Další, co je zmínit,
Důležitý je taky olovo, to se taky občas lije. Teď nevím, jestli se to lije na Nový rok nebo na Vánoce, ale patří to k Vánocům. Zase je to nevhodný kov, takže může andulce zhoršit ovzduší, takže bych to lil opět někde jinde, než jsou andulky, větral. A to je tak důležitý to zmínit. Za další je zmínit určitě nedávat andulkám cukroví, jako určitě někdo má andulky nevařený, budou si chtít kousnout, budou u talířů, budou si chtít dát chlebíček, já je chápu, já si taky dám i cukroví, ale andulkám prostě cukroví nedávat. Za první to není přirozená strava pro ně, za druhý můžou být přeslazený, když to takhle blbě řeknu, a může jim to ublížit. A já našim andulkám koupil vánoční stromeček, by tady taky měli, tak doufám, že ho zlikvidujou. Takhle můžete koupit nebo utrhnout větev venku a andulky si se budou ožírat. Takže to je tak jediný, co na Vánoce, na co si dát pozor. Důležitý samozřejmě si zmínit i, co dělat v případě nějaký otravy, kdyby ta andulka prostě byla rušná, byla na zemi v kleci. První pomoc je vyvětrat tu místnost, andulku sebrat a jet na veterinu. Kamkoliv, prostě jako samozřejmě lepší nějaký specialista na exoty, ale ten čas prostě jde, v ten moment jde o ten čas, takže s andulkou někam rychle vyraste. Budu doufat, že se vám to nestane, že vánoční svátky přežijete v klidu a v míru, jak se říká, že andulky budou mít bohatýho Ježíška, samozřejmě, naši ne, naši nedostanou nic. Zlobili, viď? Dostanete již, já budu mít Ježíška, když vás zavřu do klece. Ne, samozřejmě tady něco mají už andulky na Vánoce, dostali z prchu, že jo. Tady máte stromeček na ožívání. A já vám přeju teda hezký Vánoce, šťastný nový rok. Ještě bude video o Silvestru, jak si prostě andulky zabezpečit, aby toho Silvestra hravě zvládli. A uvidíme se zase po novém roce. Tak se mějte hezky a ahoj.